mě nasrala. Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to ochutnávka na americké potraviny a se mnou tady Janík, čau. Ahoj. A myslím, že začneme asi tímhle. To nějaké brownie, nebo jestli to přištěte, tak tady to je. Podám zatím dohaj. Myslím si, že měl vzít nůžkem pro něco. Hej, úplně to zajímavé, ne? Dej si první. Tak jo, já si dám první, jo? Jo. Je to fakt dobré, jako. Se bojím. Je to dobré. Já bych vám to přirovnal taky skoro jak Bebe Brumík, hej. Ne? Ta náplň tak aspoň chutná, jako. Ta náplň, když máš ten čokoládový. Jo, ale chutná to době jako marcipan. Opravdu. Tady to, ten nevím, nějaká karamel asi nahoře. A ta čokoláda, jako je to dobrý. Počkej, dáme to bokem. Tak jdeme na další ochutnávku, jo? Myslím, že bychom to něčím mohli zapít, takže čím začneme? Třeba tady tím? Dr. Pepper? OK. Dr. Pepper, sherry, vanila, takže třešně a vanilka, pokud jako se nepletu, no nevadí. Dneska mi to přišlo, takže můžeš být v klidu, nejde to Jo, v pohodě. Piče, jenom doufám, že se trefím do toho. Samozřejmě do té skleničky, myslím. Tak já ochutám první. Můžu? Ty vole, to... Kaž? Vyčuchni si k tomuto zajímavé voní. To chutná jak fakt jako výšeň. Já tam tu vanilku necítím. Já tam tu výšin tam cítím, ale tu vanilku ne. A voní to tež jak marcipan. Já nevím, já mám ještě v pusi tu chuť toho marcipanu, takže teďka tam mám chaos. Ale jo, taky ta vanilka tam chutná. To dopij, jestli chceš. Ne. Ne, dopij to, já tam mám ještě vole plechovky. Myslím, že bychom mohli dalším začít, takže tohle je Fanta jahodová. Takže to jinak něco takového se prodává i u nás, akorát že jahoda malina. V Tesku to prodávají. Takové něco podobného. No. No tak to je klasicky vole barva chemické jahody do prdele. Piju nějaké chemické šít. Ale chutná to jinak než ta 2litrovka velká. Tak chemická jahoda. Oh, Je to dobré. Jde to. No, dopij to v pohodě. Fakt? OK. Další je tu. Poslední věc. No, pak už tam jsou jenom pití. Almond Joy, což já jsem viděl taky ochutnávku na ještě jiném kanále a tam prej říkají, že to je dobré, tak já nevím. O, vypadá to zajímavě. Počkat. Ty vole, jo, to je na dvě části, takhle to vypadá. Je to ještě jedna část, takže tu si vem. Dobře, ochutnáme. Je to fakt dobré. Ty vole, znáte takové to, nevím jak se to jmenuje. To je tež tak, že to je rozdělené na dvě části. Bounty, nebo nějak tak se jmenuje ta tyčinka. No, to znám. Jak to je kokos, tak to je úplně stejné, akorát, že tam je arašid navíc. Ale na mě to je moc sladké, nechceš to dojet? Ne, díky. Tak jo, neříkej, že to musím dojet. Musíš. Já si, to je sladké, jak chceš. Musíš, já jsem to taky dojedla.
Vyhodím se. Nic jsem neříkal. Ok. Tak to dáme. Tímhle. Fanta, Grab. Dejte mi subscribe. Když budu mít 50 odběratelů, tak natočím i z Anglie potraviny. A nebo pokud na tomhle bude aspoň 100 zhlídnutí, tak natočím tak z Anglie. Je to nahlas. Už jenom si to mi čuchnu, už se mi do toho nechce. Šup. Je ta barva jednoznačně dokazuje, že to nebude chemické, vole, jo. Takovou barvu, určitě takovou barvu má Grab, ty vole. Keš? Ale chci. To To- bude určitě kyselé jak cecek. Ne. Jo, Tak prostě. to voní jako... Chemický Prostě, Grab. ne, to voní jak... Já nevím, prostě. No, radši se napij, já už jenom to cítím a chci se napít. To dobré. Ne, já nechci. Dělej. Já nechci. Dělej. Já se bojím. Tak jo, tak já to dopiju, no, za něj. Když nechce. Fakt dobré. A poslední věc, tu máme Nekupujte si to, prosím, nedělejte to. 7 up. Hej, víte, k čemu bych vám to přirovnal, tady tu chuť? To mi strašně připomíná chuť nějaké žvýkačky. Fakt? Jo. Ještě jednou si tedy, to je fakt... Oh no. Tady. Já tě Trošičku. zabiju. No, dej si ještě jednou, prosím tě. Super. Trošičku zabiju, bo to pokabá, to nevadí. No jasně, pokud to není, to je prdele. Ještě je to tak malé kapky, ty vole. Ty vole, růžová. Růžová barva je nejlepší, jo, to si musíte koupit. Růžové, miluju růžovou. Ne, kecam nemůžu, nejsem vole gay jak hátek. Nej, moc chutná. Šup. Dělej. Je to dobré. To chutná jako fula. Fakt Kofala? jako. Mhm. Od kdy kofala vole dělá? Čaj si. Co Jo, to tam nechutná kofola, ty vole. To máš. Je to chutná divně, to už to je lepší než tohle. Přesně. Ne, upřímně, co ti z těch napojů, co ti chutnal nejvíc asi? Asi... Jako upřímně, mě chutnal nejvíc ten Dr. Pepper. A pak tady Mě tohle. asi Fanta. Fanta si kupte. No, ale jedině přes Candy Store, protože u nás to nestěženete a teď si nedělám srandu, jo. Takže pokud chcete, tak buď to... Vím, že to mají v Polsku, jo. Já jsem byl v Polsku, vím, že to tam to mají, ale... No, nevím, kdy tohle... Nevím, kdy tohle video vydám, každopádně ještě se musím napít, ty vole. Tak co nejdřív, aby to Tak vydal. jako dneska to vydám. Já jsem chtěl ještě natočit zítra s ní něco, ale ona už něco má. Takže... Bohužel. A s kým ty jdeš s někým ven, s klukem nebo tak? Jo. Jo. Tak Jsem jo. chtěl natočit fajné video, víš co, s Fifi, ne prostě. Mhm. Počkat, to je tvůj kluk nebo jenom s kamošem? S kamošem. Tak jo. Nevěřím, Tak nevěřím, Budeš končit, jo? nevěřím, že to je jenom kamoš, ty vole. Fakt, to je jenom kamoš? Fakt? No, radši to nebudem řešit. Potom budou hádky a potom ještě všecko možné. Ne, já bych To se, se mi nechce fakt se s jako. tebou nehádal. Ještě tam mám jednu věc na ochutnání, jestli chceš. Ledový čaj. Ne. Ledový čaj s příchutí melounu. Ne, to už ne. Fakt Ne, OK. Já už Za chvilku musím musí jít, takže jít. Tak jo. já bych se s vámi pro tohleto video rozloučil. Pokud se vám líbila tady Nikola, pokud se vám Já se líbí... jmenuji Niky, dej mi něco. Říkám Nikola, ty vole. Ne, Nikola ne, ale Nikol. Chápeš? No to je jedno, pokud se vám líbí, tak dejte prosím like.
pokud na tomto videu bude 5 lajků, dejme tomu, tak natočím další video s Nikolou, tentokrát na anglické potraviny. Protože vlastně v tom Candy Store měl jak z Ameriky, tak z Anglie, takže pokud na tomhle videu bude 5 lajků, že jo? No, A i víc můžete. i víc samozřejmě, takže ona to bude sdílet. A to má těch 5 lajků. A zase... Ne, ten to bude sdělat. No, já to budu sdělat, no, to s tím počítej, já už to vidím, prostě dám dalších 650 stovek, vole, za anglické potraviny, no a to je jedno, každopádně tohle by bylo pro dnešní video všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like, A odbírejte nás. odebírejte mě, pokud se vám video nelíbilo, tak jděte do prdele, tam je křížek, vole, jo, žádný dislike, jestli dáš dislike, tak tím, V klidu jako, jo? tak tě zabiju. Tak jo. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, možná koment a my se uvidíme u dalšího My se videa. loučíme, tak A- čau. Ne, to není můj pozdrav. To není můj pozdrav. Tak jo, dobře. Tohle je tak můj on udělá pozdrav, takže no. ahoj!